100 fakt hned, zmáčkni play a roztuč ten deck. BPM 130, 140, on air, live, já vemu mic, dám dvě věty a pak hned rewind. Hymna, DJ zaspinuje kola, ty objedny panáky a pak hned znova. Je jau, jau, dvakrát dokola, tohle je hype mod, teď je to ono. UK sound, ale žádnej bono, boys and girls, všichni spolu pogo. Air Force, vám prezident, stojím proti všem, jsem jak dizident. 5-8 GI, hlava rezident, řídím ten crowd jak dirigent. Chci dělat to, co umím, lately, a je toho mnohem víc.